Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a vítám vás všechny u dalšího zhrnutí superhrdinských novinek. S tím, že za jakou to je dobu, já vlastně nevím, jak teďka nestíhám, tak se mi to všechno naprosto zbortilo. Budou tady věci za říjen, částečně za listopad a jelikož toho zase vyšlo strašně moc a došlo mě tady nějakých jako 19 kousků, tak to bude jenom půlka. Jo, já ty komiksy úplně neberu podle toho, jak vychází, ale podle toho, na co mám zrovna náladu. A do konce roku já to spoždění doženu a od ledna už bychom se zase měli snad vrátit na ten pravidelný jako formát. Dneska to bude skoro samý DCčko, mám tady jednu jedinou Marvelovku, protože s DCčko pořád jako má prim, ale to nevadí. Určitě si vyberete, protože pokud jste jeho fanda superhrdinů, tak byste neměli úplně tak řešit jako Marvel DC, jako spíš kdo to píše a jestli je ten komiks dobrý. Začne třeba Aquamanem ze znovuzrození hrdinu DC, čtvrtý book, který ho opět píše Dan Abnett a vystřídal se kreslíř, kterým je tentokrát Štěpán Šejč. Toho můžete znát, že jo, ze Sunstoneu nebo z Dead Vigilu a je to můj velký oblíbenec. Dan Abnett pořád píše jako velmi kvalitní a zábavný mainstream, byť tady mu ten scénář padá hodně do hlubin klišé. Spoiler, pokud jste nečetli trojku, končilo to tak, že Aquamena sesadili z trůnu Atlantidy, údajně ho jakože zabili a nastoupil nám tam nový král. No a jak už to tak bývá v těch jako fantasy komiksech, že jo, máme zlého krále a všechny ty hodné postavy se teďka jako spojují a plánují, jak ho sesadit a ten, že jo, zlý král likviduje to obyvatelstvo a dělá tam represe a zneužívá magii a prostě nikdo mu nemůže pořádně udělat ty, protože má kolem sebe bouchače. A je to něco, co jste už jako četli xkrát. Jo, furt se to jako dobře čte, má to jako pěkný akční scény, ty postavy mu fungují, mají konzistentní charaktery. Říkám, je to dobře napsaný, ale ničím mě tenhle díl úplně jako nepřekvapil. Hodně to zvedá ta Šejčova kresba, která je naprosto úžasná, nebo má fakt jako topový luxusní obálky, což vidíte i tady, ty jsou fakt jako realisticky, vypadá to jako screenshot pomalu z filmu nebo z takových těch jako videoherních cutscene a la Final Fantasy. Jde na tom trošku vidět, že Shade ty postavy kreslí hodně podobně, takže když tady má jako bílovlasou mutantku Delfínu, tak jsem ji hodně viděl jako Bernadette. Mera zase mu připomíná, že jo, ty sexy zrsky ze Sunstoneu. Jo, on má takovou jako jednu univerzální polohu, univerzální mimiku, kterou to tam všechno háže, pomalu všechny postavy tam vypadají fakt jako hrozně sexy. A hned byste si s nima jako chtěli zažít nějaký podvodní dobrodružství a mě to baví, já mám prostě Šejče rád a hrozně tomu komiksu jako pomáhá a okořenuje ten jako průměrný scénář, jo? Že jako často, kdyby tam byla nějaká nudná bitka, tak tady vás ta bitka bude bavit čistě kvůli té kresby a kvůli té plejádě akčních scén, které jsou fakt jako skvělý, jo? Když se tam prostě střílí korálama a Aquaman tam na někoho posílá rybičky, tak je to bomba. Jo, jinak blížil se Aquamanovský film, takže se tady mění vzhled, už je víc momovský a máme tady i samozřejmě jako politické poselství, když záporák se snaží o izolaci celé Atlantidy, staví kolem ní obrovskou zeď a jde po těch jako menšinách a po těch imigrantech a určitě všichni jako pochopíte, o co se tam snaží. Být by to tam úplně nemuselo, ale není to tak otravný jako třeba toho Green Arrowa. No, takže i když je scénář jako OK, tak je to furt zábavný čtení a za mě doporučuju. No jsem teda neříkal, myslím, že už to všichni ví, ale já tady nedávám hvězdičky, ale každý komiks buď dostává jako palec nahoru doporučuju, palec dolů nedoporučuju, nebo takový jako krčení rameny, že to je mech. No, když už jsem mluvil o Aquamanovi, tak vezmu Meru proti proudu od Daniel Pageový. Tímhletím se prosím vás krváci pouští do úplně jako nových vod a cílí na úplně jako jinou skupinu zákazníků, než jsou čtenáři běžného superhrdinského mainstreamu. Tohleto je totiž Young Adult. Jsou to, nebo pokud nevíte, co to je, tak je to hlavně čtení pro 12-letý holky, který si ale získalo ve světě obrovskou popularitu, takže ho čtou ženský kolem 20, kolem 30 a je to aktuálně jako největší fenomén. Young Adult ovládá úplně všecko, má obří kony, stačí se podívat jako tady do České republiky, že jako máme Humbug, který se koná v kongresáku, má drahý lístky a asi za hodinu jsou všechny vyprodané. A jakož se v tom točí velký prachy, tak logicky na vlnu Young Adult naskakuje Marvel s DCčkem. DC nejdřív jako pozvalo ty velké autory těchto knížek, dalo jim svoje hrdiny, aby napsali o nich nějaké jako knížky. Ty už tady vydal Albatros, já jsem dělal video třeba na Batmana náměsíčnici a úplně to nebyl můj šálek čaje. No a šli ještě o krok dál a udělali z toho i komiksy, což je případ téhleté Mary.
Jo, takže vůbec tady neřešte, že Mera se chová nějak jinak a vypadá nějak jinak, má úplně jiný origin než ta Mera, kterou znáte třeba z té řady ze znovuzrození, protože tohle je celý přizpůsobený proto, aby si to mohla přečíst holka, která vlastně o Aquamanovi vůbec nic neví a chce číst něco o silné ženské hrdince a chce, aby tam byla hlásečka a romance. Prvních pár stránek bylo takových dost divných, ta Mera tam fakt byla na sílu tlačena jako takové to teenagerovské kliše, které se bouří proti autoritám a chce být zodpovědná za svůj vlastní osud a chce si vybrat toho, z koho bude milovat a blablabla, bla, bla, všichni to znáte. No a pak už se to docela začalo rozjíždět, já jsem tak jako přivykl na ten styl, jakým Pageová píše a jako docela mě ten příběh začal bavit, byť to furt není žádná sláva. Ono paradoxní je, že když to vydává DCčku a vlastně Warneri, tak Mera je úplně typická Disneyovka. Já mám rád Disneyovky, takže se mě to líbilo. Prostě máme tady holku, která jde za svým snem, potká kluka, zamiluje se do něho a po dvou dnech už je mu naprosto oddaná a udělá by úplně všechno a je to velká světová láska. Romance tady funguje relativně pěkně. Meřin charakter je takový roztěkaný, v jednu chvíli si myslí jedno, v druhou chvíli si myslí druhý. Já to beru, prostě je to teenagerka, která se v hlavě jako bouří milion myšlenek, takže chápu, že je taková jako roztěkaná a je to jako relativně takhle fajn napsaný. Já jsem vlastně vůbec neřekl, o čem to je, ne? I když to je asi není důležité, je to o tom, že Mera potká Aquamana a zamilují se do sebe. Ale odehrává se nám to jako v království Xebel. Na začátku Mera je princezna a Xebel je jedna jako z kolonii Atlantidy. A to se Xebelům nelíbí, chtěli by to samostatnost a tak jako tam vzniká takový ten pomyslný odboj, který by s tím chtěl něco udělat. No a Mera se dozví, že existuje tajný plán na to, jak zabít prince Atlantidy, který žije na souši a žije tam v jakýmsi majáku. No a rozhodne se, že to udělá sama, vyleze na souš, koukáne na krásného Artura Curryho a už to jede. Co Meře dost podráží nohy, tak je to za mě lenost autorů. Nevím, jestli za to může hlavně Danielle Pageová nebo kreslíř Steven Byer, ale ve chvíli, kdyby se mohli jako vyřádit a dát prostor své fantazii, tak na to totálně kašlou. To Xebelské království, v kterém se odhrává začátek toho příběhu, je tak strašně tuctový a nezajímavý, že to ani není možný. Stačilo, aby se podívali proboha na nějaký z těch předchozích Aquamanovských komiksů, kde už je celá struktura vybudovaná a mohli by to obšlehnout a nikomu by to nevadilo. Ale oni tady mají strukturu, která je úplně totožná s pozemským světem, jo? I když nikdo z nich pomalu na ten povrch neleze. Jo? Mají tady bály, Mera tam se přirovnává k popelce, když nevím, jak by tuhle pohádku mohla znát. Mají tam klasický paláce, mají tam nějaký uklízeče, prostě všechno vypadá, jako kdyby to byl klasický pohádkový palác. Prostě ne, my jsme pod vodou, my jsme v úplně jiný kultuře, navíc jsme ještě pod nadvládou jako Atlantidy. Já chci vidět, jak si s tím vyhraje, jak tam vymyslí třeba nějaký nový rituály, slavnosti, ten Aquaman je toho plnej, kašle na to, prostě obšlehne pozemský svět. Potom si ještě jako ulehčuje práci v mnoha scénách, kdy potřebuje pohnout děj a úplně neřeší, jak se to stane, takže když máme tam nějaký jako výročí té okupace, je tam ples a jelikož se tam stane nějaký jako teroristický útok v uvozovkách, tak jsou na pozoru všechny atlantské stráže. No a zrovna v téhle chvíli se v jedné místnosti v tom zámku sejdou všichni rebelové a plánují vraždu. A potom ti rebelové odejdou a nechají tu místnost otevřenou a na stole je ta mapa a na zdi je ten Aquaman a stačilo, aby tam prostě vešel jediný Atlantian, který je všude kolem a spíchnutí by šel do Dža. Nebo si Mera koupí, nebo je na té souši, jde do nějakého obchodu, vybere si tam sexy šaty a když odchází, tak na ní jako prodavačka křičí, že nemá peníze a tě zaplatí. Střih. Na dalším panelu už je Mera pryč z obchodu, má ty šaty a to, že nemá peníze a že to vlastně ukradla, tak se to neřeší, protože scénarista asi neví, co by s tím měl dělat. A je tam spousta momentů, který to hrozně podkopávají. Co to za mě naopak vylepšuje, je kresba, která je jako moc pěkná, je přehledná, ty hlavní postavy vypadají fajn, ta romance mezi Merou a malým Aquamanem tam jako funguje, jde vidět, že mezi nima skáče ta jiskra. Strašně se mi líbí barvičky, kdy celý to má takový jako tmavě zelený nádech, jediný vlastně, co tam vždycky září, jsou Meřiny rudý vlasy. Jo, je to laděný prostě do takového toho podvodního filtru. A dopadlo to líp, než jsem čekal upřímně.
Ale jako žádný zázrak to není, je to prostě Disneyovka. Je to, nechci říct, že to je Malá mořská víla. Malá mořská víla je mnohem lepší, protože má písničky, tohle nemá písničky. Ale je to prostě klasický disneyovský schéma, naroubovaný na Aquamana a Meru. Pokud jste holky, jo, pokud jste tradiční čtenáři Supráků a Znovuzrození, myslím si, že tohle to vás jako úplně brát nebude a že je na trhu spousta jako jiných alternativ. Každopádně mohlo to dopadnout hůř, si myslím, tady ten převod. Vy třeba Batman na měsíčnice. I když teda teenagerovský Aquaman je taky jako kluxnu každé na tříleté dívky, jo, to je prostě sexy svalovec, který je vždycky slušný, který vždycky pomáhá svým přátelům, je dokonalý a je to Mirek duším bledne závistí, když ho vidí, no. Ale je to pro holky, já tak jako krčím rameny a jdeme dál, Astonishing X-meni od Josse Whedona. Strašně slavný X-menovský komiks, vykopával tím pomalu ultimátní komiksový komplet, že jo, první díl byl Spider-Man od Straczynskýho, druhý díl byl tohle. A když se vlastně bavíme o moderních takových těch post-Claremontovských X-menech, tak se skloní dvě jména, Morrison a Joss Whedon. Morrison, nebo oba k tomu volili úplně jiný přístup, Morrison přišel k X-menům a snažil se tam udělat co největší bordel. Snažil se být jiný, snažil se tím překopat ten celý jako Claremontovský mýtus, dal postavám kožený bundy, hnedka v první knižce vyvraždil jako mutantskou populaci, dal tam Xavierovi zlé dvojče a furt prostě tam dělal bordel, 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 který dopadl tak daleko, že tam v závěru už jako spousta postav jedná out of character. Joss Whedon se oproti tomu, nebo on nastupuje potom Morrisonovi a naopak se to snaží vracet k těm jako Claremontovským kořenům, na kterých vyrůstal a který má rád. Strašně tomu pomáhá, že osekává to X-menovský jádro jenom tady na tu skupinku, kterou vidíte na obálce, těch jako největších hvězd. Máme tam Wolverina, Cyclopse, Beasta, jako to pevný jádro. Máme tam Emu Frostovou, s kterou Cyclops randí po té, co zemřela Jean Greyová. A máme tam Beasta, že jeho vědce, který tak jako tahá ten děj a přináší tam takový ty sci-fi prvky. Tyhle ty postavy byly i u toho Morrisona, on si tam navíc přidává i Kitty Prideovou, což je jeho oblíbená postava. Za Claremonta taková jako rozjehněná 14-letá žába, která postupně během X-menu dospívala. Tady už se vrací jako taková silná, sebevědomá žena, vzpomíná ty svoje začátky a nemá problém prostě poslat Emu Frostovou do Ja. A hezky to tam mezi něma jako jiskří a taky ty tam přináší fakt jako velmi dobrou dynamiku do toho týmu. Zápletka, inspiroval se tím třetí X-menovský film. Najednou máme lék na mutanty, takže každý by se mohl teoreticky vrátit do normálu. X-menům se na tom samozřejmě něco úplně nezdá, respektive vzniká v tom týmu i docela tření, kdy některým se ten lék líbí, někteří to berou jako zvěrstvo proti přírodě, protože my jsme normální, na nás není potřeba něco léčit. Vtvoří to takový jako pěkný rozkol, čekají na vás perfektní akční scény, čeká na vás perfektní příběh, který se všelijak zamotává, je v tom jako pěkný spiknutí, jsou v tom mimozemšťani a prostě ten Whedon to má hrozně krásně rozehraný. Nadaní mají fakt všechno, co má dobrý mainstream mít. Jsou tady super hlášky a super mlátičky, které jsou prostě originální, každý ten souboj probíhá trošku jinak, využívají se tam ty jejich schopnosti. Jsou tady výborné momenty, které potěší dlouholetý fanoušky, ale vůbec nijak neurazí nováčka, jo, že ten se nebude cítit, že je ztracený. A je tady výborná práce s těma charakterama. Díky tomu, že tady máme jenom nějakých těch 5 postav, tak každá dostává dost prostoru na to, aby se tam řešila nějaká její agenda. Jo, Cyclops s Wolverinem se tam štengrujou, Beast má nějaký jako dilema a tak dále a tak dále. Prostě tohle po všech ohledech výborně funguje. Hele, navíc se tady rozehrává i nějaká jako větší zápletka, která se pak bude řešit v těch pozdějších knihách. Díky tomu to tady vydávají krváci nejspíš znovu, protože v UKKčku vyšly jenom 2 díly a to finále se pak jako to finále pak vygraduje až v té 4. Takže tohle rozhodně doporučuju, pokud chcete číst moderní X-meny a nebudu teď koukat na to, co tam provádí Jonathan Hickman, tak tohle. Blíží se nám Vánoce a pokud byste se chtěli dostat jako do sváteční nálady, tak můžete jako sáhnout po vašich oblíbených hrdinech a po téhle knižce jménem Znovuzrození hrdinů DC slaví Vánoce. Kdy tradice vánočních superhrdinských speciálů je už docela stará, vznikla nám někdy v 40. letech, kdy v jednom obchoďáku rozdávali komiks, kde se Superman potkal se Santou Clausem a zachránili Vánoce. A od té doby se tady ty speciály objevují více či méně pravidelně.
Já jsem měl na tohle téma jako přednášku, takže mám dost načtený a upřímně jako nejlíp fungují ty příběhy, které se neberou moc vážně, snaží se o nějakou jako komedii, kde ukazují třeba uvolněnou atmosféru těch hrdinů během svátků a tahají to až do absurdna. Jo? Třeba Avengers mají vánoční večírek a zaútočí na ně Santovský Ultron. Jo, to je jeden z nejlepších jako vánočních příběhů. A je výborný způsob, jak ho porazí. Ty speciály nevychází jako úplně pravidelně každoročně, záleží, jak se zrovna vydavatelství chce. Tady v téhleté knižce máme speciál z roku 2016, což je vždycky jako tlustej sešit, to je právě hromada krátkých příběhů. A aby to mohli jako na tom vyrejžovat další peníze, tak to vydali v knižce a přilípli k tomu ještě jako vánoční příběhy z Batmana a vánoční příběhy z Harley Quinn. Jo, takže v první tak jako půlka je celý DCčko, který je rámovaný tím, jak Harley slaví Vánoce, potom tam je Batman a potom tam je jako zase část, velká část z Harley. Čili pokud máte rádi Harley Quinnovou stejně jako já, tak je tady opravdu hodně. A upřímně není to moc dobrý. Oni tady zvolili ten nejhorší možný přístup k vánočním speciálům a to, že asi jako přišel do redakce nějaký kraváťák a řekl tak. A vezmeme si všechny aspekty vánočních svátků. To znamená, lidi se udobřují. To znamená, nejde o dárky, ale jde o přátelství a rodinu. To znamená, chceme být na Vánoce se svýma blízkýma. A vemte si to téma a naroubujte ju na nějakou DC postavu. Mají na to pár stránek, takže vždycky se tam tak někdo pomlátí a pak je tam násilně vložený tady tenhle ten aspekt, jako kdy si ty postavy něco uvědomí, že jsou Vánoce a že se vlastně musí chovat úplně jinak. A je to hloupé. A je to prostě ten americký patos, který se na vás valí z těch jako klasických vánočních filmů a které já úplně nevím, jestli tady v Čechách bude fungovat. Mě to prostě nebavilo a jde v tom vidět jako hrozná lenost, jo? Že se nesnaží s těma Vánocema pracovat nějak originálně. Prostě téma superhrdina, OK, s někým se porube a to téma tam narveme. Jo, jediný příběh, který z toho trošičku, z té první části, z toho speciálu 2.16 vyčnívá, je o detektivu Shimpim, který přijíždí do Gothamu, aby tam jako našel Santova pejska. A to je přesně to, co jako relativně funguje, že si z toho těch Vánoc spíš děláme legraci, že to bereme jako komedii, je tam moc pěkná interakce toho mluvícího opičáka s Batmanem a tohle mě bavilo, ale jako jinak... Nevím, příběh o čínském Supermanovi je tam jenom proto, aby vám řekl, jak se slaví Vánoce v Číně. A prostě je tam záporačka, oni řeknou, hele, a ty přece nejsi záporačka, pojď si slavit Vánoce. Jo, jo, jdeme slavit. Špatný. Potom nastupuje Batmanovská část, kdy je tam příběh o tom, jak Bruce Wayne získal takový toho Batpsa, Ace, Eso, a ten je skvělej. Jo, říkám, Tom King napsal skvělý batmanovský kraťas, tohle má přesně to, co má dobrý vánoční příběh mít proto, že už je tady diametrálně jiný přístup. Jo? Nemáme téma, který hroubujeme na superhrdiny, ale máme tady dobrý příběh a ty Vánoce v něm slouží jenom jako kulisa. Ty Vánoce ho prostě krásně doplňují, ale vyprávíme něco jiného. Jo, je to fakt jako příběh, který má dobrou pointu, chytne vás trošku jako za srdíčko a jediná nevýhoda je, že pokud si kupujete už Batmana ze znovu zrození hrdinu DC, tak jste ho četli a byl na konci toho té třetí knížky Já jsem z houba. Pak tady jsou i další batmanovský kraťasy, který už píšou jiní autoři a tam už se to tak jako místy tříská příběh, jak záporačka uteče z Arkhamu a chce se dostat k Batmanově DNA, je prostě velký špatný, to je zase ten příklad toho, že se něco děje, nemáme prostor na to, aby jsme pořádně vybudovali charaktery, tak to končí dřív, než to začne. A mnohem lepší jsou právě příběhy, kde ty Vánoce fakt jsou jako stojí úplně bokem. Jo, třeba Snyder tam má příběh, který jako je relativně o ničem, kdy jako Batman hledá nějaký jako bomby a na náměstí jsou zrovna artisti, ale má jako moc pěknou pointu, která pasuje k tomu Batmanovi. Nechci spoilovat, nedávám to žádný jako velký vánoční poselství, ale je to konzistentní s tou postavou. A ještě docela fajn je tady potom příběh od Poladinyho, kde Batman jako zabásne Harley a jezdí spolu Batmobilu, tak to je vlastně taková podsta na slavný vánoční příběh Tiché noci, kde jako Batman právě takhle křižoval Gotham sám a teďka si opakuje to stejný s Harley Quinnovou, takže to se mi líbilo, ale čistě z toho, že znám ten originál. No a potom je tady poslední část s Harley Quinnovou
a to prostě ne, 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 to je špatný, to je nevtipný a u toho jsem trpěl. Kdy jako tam Harley hledá Santa Clause a je v nějaké jako virtuální realitě a jsou tam zmasakrovaní soby a elfové se mění do Jokerů a to se budu tvářit, že to neexistuje. Takže jako znovu zrození hrdinu DC vánoční speciál i nejlepší příběh Tom King a jeho Batman s Acem, který už můžete znát odinut. Jinak fakt jako většina, nebo Harley je špatenka, většina těch ostatních příběhů je takový podprůměr až jako průměr. A zase si myslím, že jako na trhu jsou mnohem kvalitnější komiksy a že ten speciál z toho roku 2016 se úplně nepovedl. Budeme pokračovat v trendu špatných komiksů a přejdu na největší utrpení dnešního dílu a to je DC Complete 76, Justice League, Justice Society of America, Neřest a cnost od Davida Goyera a Jeffa Jonesa. Jones psal v té době jako ongoing sérii, že jo, amerického spolu spravedlnosti, takového toho původního superhrdinského týmu a rozhodl se, že si dají jako crossover s tou tradiční DC partou. No, setkají se obě ty skupiny na den díkuvznání, setkají se jako v podobě, že tam je prostě snad jako 10-15 postav, prostě ohromný množství pláštěnek a něco se stane a některý ty hrdinové najednou začnou být zlí a začnou se mlátit s těma kamarádama a pak jak to tady v těch jako maglajzech bývá, tak se to rozskupinkuje a ty skupinky jsou odteleportovaný do různých oblastí jako DCčka, takže jedna je najednou jako v pekle, jedna je v nějakém jako podivném baráku, jedna je v magické hoře a vždycky se tam rubou s nějakým záporákem, který má na ně nějaký vazby a je to peklo. Tohle jsem tak strašně protrpěl, ten komiks vlastně nemá ani absolutně nic zajímavého. Tohle je ta nejzákladnější superhrdinská šablona. Hrdinové se mlátí mezi sebou, střih hrdinové se mlátí proti záporákům. Jo, na to, díky tomu, že tady je tolik postav, tak nemáme šanci u žádné z nich budovat charaktery. Neřeší se tady pořádně žádný zajímavý téma. Prostě hrozná nuda, ztracený čas, palec dolů, odmítám tomu komiksu věnovat víc času. O něco lepší je Justice League Vyšší moc, která stojí na tom principu, že všichni hrdinové DCčka přijdou o svoje schopnosti. Pokud vám to přijde jako úplně debilní námět, OK, nečtěte to. Pokud vás zajímá, co by se stalo s takovým Supermanem nebo Green Lanternem, když by z nich najednou byli obyčejní lidi, můžete to zkusit. Je to docela zajímavý. První půlka funguje moc pěkně, kdy pozorujeme ty jednotlivý hrdiny, jak se s tím vypořádávají. Netýká se to jenom hrdinů, týká se to samozřejmě i záporáku, prostě kdokoliv měl schopnosti, tak jsou pryč. Zůstávají samozřejmě jenom takový ti hrdinové typu Batman nebo Green Arrow, který jsou odkázáni čistě na svoje schopnosti. No a každý se s tím vypořádává nějak jinak. Jo? Někdo propadá strašným depresím a nedokáže najednou najít smysl života, protože jediný, co dělal, bylo, že zachraňoval lidi. Někteří se snaží najít nové příležitosti v tomhle odvětví, někteří se snaží pořád zapojit do toho boje proti zločinu. A jako je to fajn, pokud znáte ty postavy a máte je rádi, tak je fajn na ně koukat v trošku jiném světle. V druhé půlce už se do toho jako sune jakási padoušská zápletka, která je jako docela logická, protože když se řeknete všichni ztratí schopnosti, tak z toho logicky bude nejvíc těžit jeden člověk. Jo? Nebudu říkat kdo, ale myslím si, že vám to je v tom DCčku jasný. No a tenhle ten člověk tam má nějaký jako strašlivě překombinovaný plán, který mohl být prostě o několik kroků jednodušší a vůbec by se nic nestalo. A končí to zase jako velkou bitvou, která to podle mě trošku zabíjí a zase to vžene do toho oblouku, že ty postavy pak jako nachází zase nějaký ten smysl a o tom by to podle mě úplně být nemělo. Měli se naučit si žít s tím, co měli. Některé ty dílové linky jsou vyloženě násilně ukončený, to se týká třeba Green Lanterna, která, nemůžu spoilovat, ale prostě to, co udělá v závěru, působí jako pěst na voko jenom proto, aby tam byla taková jako tečka, aby jsme mohli jako podtrhnout jednu věc. Ale jinak je to docela jako fajn námět, který mě jako bavilo mě to číst, je to zase něco jiného v tom superhrdinském žánru, je to zajímavý pohled na DC postavy, ten konec je takovej trošičku slabší a je to takový jako, asi to je spíš krčení rameny. Na páleček k tomu něco chybělo. Ale palec si asi zaslouží Superman, co se stalo s mužem zítřka, který už tady kdysi dávno vyšel u BB Artu. To stejný máme tady a je to Superman od Alana Moora.
Je to sbírka několika supermanovských příběhů, kde ten nejslavnější je právě co se stalo, ne, nevím jestli nejslavnější, ale ten titulní Superman, co se stalo s mužem Zítřka, se odehrává těsně před tou velkou krizí na nekonečnou zemí, kde jakoby starý Superman umírá. A díky tomu, že se vlastně chystá restart, tak může Alan Moore opravdu napsat jakoby poslední kanonický supermanovský příběh, který pojímá opravdu velkolepě, dává do něj, má jenom dva sešity, ale dává do nich vlastně všechny ty vedlejší postavy, všechny největší Supermanovy padouchy, všechno, co je pro Supermana úplně typický. Alan Moore tady vychází z takového toho klasického skautíkovského Supermana a na to, že to jakoby je jeho poslední příběh, tak nečekejte žádnou jako obrovskou epickou akční rubačku, jako to bylo třeba ve smrti Supermana, ale paradoxně je Clark Kent spíš v pozadí a větší roli přebírají ty vedlejší postavy, jo? Protože tady ten Superman nebo s tím Supermanem se pracuje hodně jako se symbolem a jako s někým, kdo inspiruje ty lidi okolo, takže všechny ty vedlejší postavy, kterým ten Superman nějakým způsobem změnil život a zlepšil život, tak jdou do té aktivní jako role, snaží se mu nějak pomoct. Je tady krásný moment třeba mezi Lois Laneovou a Lanou Langovou, což jsou ty obě velký supermanovský lásky. A pokud ty postavy znáte, tak ten příběh jako funguje moc hezky, jsou v něm skvělý momenty, ale pokud jste nováčci, víte, že jako Superman vyrůstal ve Smallville a že bojuje proti nějakému Lexi Luthorovi, tak si to podle mě neužijete. To byl podle mě důvod, proč to tady ztroskotalo ve chvíli, kdy to vydal BDR. To byla jedna z prvních supermanovských knížek a pokud prostě neznáte, já nevím, Legii superhrdinů a Brainiaka a další, tak ten příběh, tak nepochopíte to, co ten Moore tam buduje. Jo, díky DC kompletu už tady má Superman fakt solidní podhoubí, nejen díky DC kompletu a i když jste to třeba četli tehdy, tak se to zkuste přečíst teď, když jsou vaše superhrdinské znalosti na úplně jiné úrovni a ten příběh funguje mnohem líp. A mně se líbil a jsem s ním jako jsem spokojený. Je to moc jako krásná tečka za Supermanem. Potom tady jsou ještě jako další příběhy. Je tady crossover Supermana s Bažináčem, že jo, Alan Moore psal Bažináče, takže těm postavám rozumím, je to příjemný setkání. A na závěr tu máme supermanovský speciál pro muže, který má všechno, nebo tak nějak se to jmenuje. To je jeden z nejslavnějších supermanovských, to je jeden z nejslavnějších supermanovských příběhů vůbec, kterým se teďka duši mi inspirovala Supergirl v tom svém seriálu, který já jsem neviděl, jenom jsem o tom jako četl kdesi. A to je příběh, kde se slaví Supermanovy narozeniny, Batman s Wonder Woman mu přijíždí dát dárek, jenže zrovna v té chvíli tu pevnost osamění napadl záporák a přenesl Supermana do světa, kde se plní ty jeho nejtajnější sny. Takže pokud vás zajímá, o čem sní Superman a co tíží jeho srdíčko, tak se tady s tím moc pěkně pracuje. Mně se tenhle příběh jako úplně nezískal, protože říkám, tohle je takový fakt ten klasický Superman, takový ten jako skautíkovský, kterýho já úplně nemusím, já mám rád až takový ty moderní Supermany, kde se tak jako už jinak pracuje s tou jeho rolí, jo, kdy už to není ten polobůh, ale spochybňují se ty motivy a musí překonávat nebo musí přinášet nějaký oběti a já mám rád toho Supermana, který ho přinesl, že jo, Mark Waid v odkazu, jo, takže tady ten příběh mě příliš nesedí, jako je dobře napsaný, ale prostě je to ten Superman, kterýho já úplně rád nemám. I přesto je tohle kvalitní komiks, pokud vám uteklo vydání od BBR, tak běžte do toho, je to Alan Moore pomalu neumí napsat nic špatného a paleček nahoru si to zaslouží. A jdeme na předposlední dnešní komiks a tím je Metal. Obrovský DCčkovský event, který se krváci rozhodli vydat kompletní ve třech knížkách, že tohle to je první díl. A to je na tom krásně vidět, jak se ten náš český komiksový superhrdinský trh rozrůstá. Jo, když tady 10 let zpátky vycházel Spider-Man od Stracinskýho a měl dojít k občanské válce, tak se Jirka Pavlovský jako vyděsil, ježišmarja, co budeme dělat, čtenáři musí znát občanskou válku, aby mohli číst Spider-mana. No, pak se to naštěstí pro ně neprodávalo a utli to. A teďka je, že jede celý projekt znovu zrození, došlo to k Metalu a Metal tady nevydáme jenom tu hlavní řadu, ale vydáme komplet se všema bonusama, což je skvělý přístup. Co se mně ale už tolik nelíbí, je způsob, jakým to krváci vydali. Kdy místo toho, aby to vyšlo jako v Americe, to znamená v jedné knižce vyjde kompletní Metal, v druhé knižce vyjdou bonusy s Batmanama, se zlýma Batmanama a v třetí knižce bude zbytek, tak oni to rozsekali chronologicky a tady máme jako úvod Metalu,
plus nějaký výplňový příběhy. Pak máme ve dvojce ty příběhy se zlýma Batmanama a ve trojce máme dokončení toho metalu. Tím pádem nemáte prostě v téhleté knižce ucelený příběh a máte jenom úvod. Úvod, prostě ono to začíná takovými jako prologovými příběhama, Casting a Forge. Takhle, píše to Scott Snyder. Scott Snyder, který se opět snaží psát velkolepého monumentálního Batmana a opět jako všechny šokovat tím, že to je Snyder a že dělá velké věci. A říká si, ha, já jsem strašně geniální a všechno, co jsem dělal v těch svých předchozích příbězích z Nové 52, tak je to propojený a všechno to dává velký smysl. Jo, takže ty kovy, který jako používal, nebo ty prvky, které používal v těch svých příbězích, tak jsou najednou jako propojení, pochází z nějakého jako jiného vesmíru. To znamená to, co měli členové sobího tribunálu v zubech, a ta látka, která oživila Jokera, a to, co pak jako resetovalo Batmana v těch snyderovských knížkách, to všechno bylo budování k něčemu velikému. No a to něco veliké se tady právě jako připravuje. Batman jde po nějaké stopě, ostatní superhrdinové tak jako pátrají, zjišťují, že se dějí divné věci, takže Green Lantern se vydává do Batjeskyně, aby zjistil, že tam je jako tajný vězeň. A strašně pěkně to graduje tu atmosféru, jo? Snyder umí a má tam teda ty prvky, díky kterým poznáte, že to je typický Snyder, jo, kdy se tam pak v jedné chvíli snaží celá liga zase zastavit Batmana, aby něco neudělal, protože ten je přesvědčený o své jediné pravdě. A je to podobné jako v tom Endgameu, jo. Zase Batman je o těch 10 kroků napřed před ostatníma a chystá tam na ně pasti a honí se tam s Jeepem a uniká prostě tím jednotlivým členům. Je to zábavný, mě tady ten jako Snyderův velkolepý dokonalý Batman docela baví. Nebo jak kdy, teďka mě docela bavil, teď jsem na něho měl asi náladu, vím, že v Endgameu, když tam byl ten jeden sešit, proč používám pořád anglický názvy, v konci hry, když tam byl ten jeden sešit, tak tam vyšel Batman v tom brnění a namlátil prostě všem členům Ligy spravedlnosti, tak to bylo takový jako přehnaný, tady je to, se to drží mnohem víc při zemi a je to jako uvěřitelnější. No takže máme úvod, kde se něco pěkně buduje, pak se tam něco stane. Teďka by měl začít ten pravý metal, vy jste celý natěšení a pokračování v třetí knížce. A místo toho dostáváte doplňkové a výplňové příběhy, kde se setkají Nightwing, Harley Quinn s Killer Crocem ze Suicide Squad, Robin, Damian Wayne z Teen Titans a Green Arrow a prochází nebo snaží se dostat do centra Gothamu, kde se něco děje a jsou tam jednotliví záporáci, kteří mají vyhnanou sílu do extrému pomocí jako tajemných karet, které jim rozdává záporák. Pokud náhodou nevíte, o čem je metal, tak já úplně nebudu spoilovat, protože to je vlastně takový to velký vyvrcholení toho úvodu, které je tady v těch 4 sešitech. No a ten vedlejší příběh je akční výplňovka, jo? Je to tie-in k události, takže se tam nemůže stát nic důležitého. Tady máme skupinku postav ze 4 různých sérií, které jdou, v každém čísle se porubou s nějakým záporákem a je to docela v pohodě, jediné, co mě fakt nebavilo, byl Nightwingův sešit, který se hodně odkazuje na předchozí události, že on mívá nějaký vize, o kterých vy vlastně nevíte, co se tam děje a furt prostě řeší věci kolem toho. Ostatní jsou spíš přímočarejší a soustředí se to na ten boj s tím padouchem. A i když se tam jako střídají kreslíři a nakreslení to je jako fakt pěkně, tak je to akční výplň, bez které bych se třeba jako úplně obešel a nemusela by tady vůbec být a mnohem raději bych místo těch 4 sešitů viděl dokončení toho metalu. No. Díky tomu tady fakt musím jenom krčit rameny, protože to je úvod. Jo, je to úvod, který v nejlepším končí, aby se změnil ve výplňovku. Pak přijde druhá knížka, kde jsou teda příběhy o zlých Batmanech a pak přijde třetí knížka, kde se teda konečně dozvíme, co tam ty zlí Batmani budou dělat a jak ten metal vlastně, co ten Snyder vlastně vymyslel, protože tady se jenom tak jako připravuje půdu. Jo, je to slibný, těším se na to, líbí se mi to, ta hlavní řada se mi líbí. Škoda, že to není všechno v jedné knížce. Já jsem zvyklý prostě na to, jak ty knížky vychází v Americe, že jedna knížka event, druhá knížka tie-iny a tady ta chronologie mi prostě nesedí. A poslední dnešní knížka je Batman Evropa od Briana Azarella, který bude na pražském Comic-Conu a od hromady kreslířů. A je to rozdělení na čtyři sešity. V každém z nich se Batman společně s Jokerem dostává do jiného evropského města. Musí tady spolupracovat, protože tajemný záporák otrávil.
A záporák ze sebou nechává právě stopy a oni vždycky se dostanou do jednoho města, kde prožijí nějaké dobrodružství, v dalším sešitě jdou zase jinam. Co může být pro českého čtenáře na oko jako marketingově zajímavý, že jeden ten sešit se odehrává v Praze, ale upřímně moc nic jako nečekejte. Praha je tady zredukovaná na to, že tam vidíte jako Karlův most s Pražským hradem v pozadí, v úvodní stránce a potom tam je pár panelů na Václaváku, kde se zrovna slaví masopust a jinak ta Praha je spíše jako kulisa. A celkově všechny ty města slouží k tomu, aby Brian Azzarello mohl natahovat ty scénáře a aby mohl na začátku každého sešitu mít jako takový vnitřní rádoby hluboký monolog o tom městě. Jo, když to začíná v Berlíně, tak jak je to město vlastně stále rozdělené, jak tam probíhá ta dichotomie toho starého východu a západu. Jo, a v Praze, u Prahy se zase rozjímá nad tím, jak to bylo středisko intelektuálů a jak zlí Sověti zničili to jako nadějné pražské jaro. Je to úsměvný, jo? Jako cítíte z toho, že se Azzarello snaží být něčím, čím úplně není. Příběh, co říct k příběhu, on není moc dobrý. No, ta hlavní linka s hledáním toho záporáka a s tím bojem proti viru je špatná. Pokud se na to budu dívat jako na separátní příběhy, kdy Batman s Jokerem dojedou do města a tam se s někým jako pobijou, tak mě to bavilo. Pokud se na to budu dívat jako na komplexní příběh, který by někam měl vést, tak mě to právě moc nebavilo. A třeba motivaci toho záporáka v závěru jsem vůbec nepochopil. Vůbec prostě nevím, proč se ten záporák najednou začal chovat úplně jinak než vždycky. Čeho tím chtěl dosáhnout, to tam prostě není moc vysvětlení. Co to strašně táhne, tak je kresba, kde dělají na tom evropští kreslíři, každý se dělá někdo jiný. Na začátku to startuje Jim Lee, který se na tom dal hodně záležit, volí takový ten jiný styl, není z toho cítit úplně takový ten dokonalej americký mainstream a lá ticho, ale snaží se tomu dodat punc z té Evropy. Potom tady máme výborného Kamunkoliho, třetí sešit, kde už se víc jako projevují ty následky toho viru, kdy ty postavy začínají slábnout, tak už je takový jako halucinogenější, má jako výborný barvy. Po stránce kresby je tohleto opravdu luxusní knížka a těšil jsem se na každou další stránku, těšil jsem se, jak ty sešity budou vypadat. Po stránce scénáře jsou tam fajn prvky, když na to budu koukat separátně, ale říkám, dohromady se to trošku rozpadá a opět to ten Azzarello nezvládl ukočírovat. Jo, Batman s Jokerem na road tripu po jednotlivých evropských městech, fajn nápad. Nechápu, proč se z toho snažil dělat něco jako výš, mohla to být jako Bčková akční zábava, fungovalo by to podle mě dokonale takhle, jak se tam snaží vozat nějaký paralely Batman Joker a ten záporák tam má nějaký divný cíl, tak se mu to jako rozpadá. A je to škoda a krčím ramenama jenom. Je to dokonale nakreslený, ale ke štěstí mi tohle to nestačí. Takže to byly dnešní superhrdinské novinky za říjen a za část listopadu. Snad si vyberete. Komiks měsíce je asi jasný, jsou to Astonishing X-meni nadaní, který nevím, kam jsem si teďka založil, abych tady jima zamával. Oni tady už sice vyšli v tom, v ultimátním komiksovém kompletu, ale prostě tady jasně ční nad tím zbytkem. Pokud se to ještě nečetli, určitě doporučuji Supermana od Alana Moora, pokud máte rádi toho klasičtějšího Supermana, a pokud čtete Znovu zrození, tak byste měli sáhnout i po tom Metalu, který přináší úvod k tomu příběhu, který je dobrý a doufám, že to i jako dobře skončí. Tak, to už je pro dnešek všechno. Mějte se fanfárově a komiksu zdar.